Biodiverzita, to jsme my. Ty a já. Já a ty. Ty a já. Já a ty. Naše planeta je úžasná. Je domovem pro ohromné množství živých tvorů, včetně vás. Jsou různí a zároveň propojení. Říkáme tomu biodiverzita. A ta je důležitá jak pro váš život, tak pro vaši budoucnost. Život v harmonii. Rozvoj biodiverzity závisí na spoustě vzájemných vztahů, které existují mezi vším živým. Tyto vztahy vytvářejí základní podmínky pro život. Čistý vzduch, čerstvou vodu a potravu. Životní prostředí nám také poskytuje zdroje, ze kterých získáváme energii, útočiště nebo léky. Zda bude mít každý tvor pro svůj život a vývoj dostatek potravy, vody a dalších zdrojů, závisí na stavu životního prostředí, které jej obklopuje. Biodiverzita je tedy pro život nezbytná. Úloha zoo a akvárií. Zoologické zahrady a akvária po celém světě hrají při zachování biodiverzity významnou roli svou účastí v mezinárodních chovných programech a stovkách záchranných projektů. Udělejte si při své návštěvě zoo čas na poznání biodiverzity a zjistěte, jak můžete k její záchraně přispět i vy. Náš vliv. Dnes se však biodiverzita zmenšuje. Kvůli lidským zásahům se životní prostředí pro mnohé druhy mění až příliš rychle. A přírodní zdroje a přirozené prostředí potřebné pro jejich život jsou v ohrožení. To nemá vliv jen na ostatní druhy, ale i na nás. Naše každodenní spotřeba zanechává v životním prostředí stopu. K životu potřebujeme vodu, energii a další zdroje. Je ovšem důležité, abychom jich nespotřebovávali moc. Jinak je příroda nestačí doplňovat pro další generace. Můžete pomoci uchovat přírodu zdravou tím, že snížíte svou ekologickou stopu už dnes. I drobnosti mohou mít velký vliv. Stáhněte si aplikaci Biodiversity is Us a zjistěte, jak můžete pomoci. Představte si, že každý z těch 700 milionů návštěvníků zoo a akvárií po celém světě udělá jednu stejnou malou změnu, aby podpořil biodiverzitu. Jakou změnu uděláte vy?